Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další našeho gameplay ze hry Punished. A jsme opět zpět v naší krásné Demory vesničce, evidentně, je to Demory, proč sakra ne. A přežili jsme první zimu v minulém díle a dneska se chystám na to přežít další zimu. Uvidíme, jak to půjde. Máme nový dům s novou rodinou, kteří budou potřebovat jídlo a proto budeme třeba víc zdrojů jídla. Už tady od jara začínáme stavět tuhle tu budovu a už máme léto a stále se to ještě nepodařilo postavit. Myslím, že to asi ještě není tak hrozné. Nepodařilo se postavit za 4 roku a už se na tom pracuje a brzo to bude postavené. Což je v pořádku. A podle mě to bude znamenat opět, že všechny moje tady tyhle ty věcičky všichni půjdou sem a sem. OK, mám dokonce málo obyvatel, abych tyhle ty všechny budovy dokázal obsloužit pořádně. Takže, well, do toho. Vy hezky sbírejte, vy hezky sbírejte a vy hezky rybařte. Mám jednoho člověka, který tady pobíhá a může nosit věci, protože máme 300 palivového dřeva. Což je náš limit. Výborně. To je v pořádku. Ne, na tebe jsem kliknout nechtěl, promiň. Na to jsem chtěl, dobře, vězky, lovte, 300 ryb, tam skoro 400, tady skoro 300 ryb, tady, o můj bože, tady tu na věcí, tady docela dobré, a to je to před chvilkou bylo, to před chvilkou jsme to založili, ku podivu, až se divím skoro, 824 jídla, výborný, opravdu výborný, brzo budeme muset začít dělat oblečení, ovšem nemáme na to lidi. Nemám na to lidi, potřebujeme pro nějaké velké zásoby jídla, aby jsme mohli začít uvolňovat lidi na takové další práce. Kolik máme? Máme podzim. Že máme podzim. Děláme tohle. Uděláme ještě lovce. Proč dělám lovce? Protože lovci nám budou zásobovat s kůží a jídlem a kůži budeme potřebovat na oblečení, které budeme potřebovat již velmi brzo. To bez pochyby. Takže já myslím, že teď můžeme zrychlit hru na nejvyšší možnou, na 10, 10x obyčejnou rychlost, protože potřebujeme, aby tohoto bylo rychle hotové a nemáme celkem co dělat. Teď zatím ještě nemáme hodně obyvatel, takže uvidíme. Rychle se to prosím vás zbavte, všechno to tady vymlaťte, odneste. A až sem přinesou všechny ty suroviny, tak tyhle ty lidičky dám na stavitele, aby to postavili. Ovšem teď budou pracovat jako ty, kteří tam ten materiál přinesou. Nevím, jestli by to fungovalo, i kdyby byli jako stavitele, ale každopádně to radši nebudu riskovat. Tak ještě trošku věcí musíme odníst a potom ještě nějaké věci přinést. Nechápu třeba to dřevo, které tam pokáceli, tak proč tam nenechají a rovno ho nepoužijou na stavbu. OK, to je trošku divný, nevadí. Vadí, teď už tam můžu začít nosit materiál. Koukám, že už máme podzim, už stromy už nemají listí, tudíž už se blíží zima. Já bych velmi rád tuhle budovu dokončil ještě před zimou, ale už je, to se podle mě nestane, protože jak budu mluvit, tak už přijde zima určitě. Ano, tady to máme. Já už to mám, ještě nám už to mít zvyk, kdy přijde zima, tudíž bych velmi, velmi rychle potřeboval tuhle budovu dokončit. No tak, šup, dnes tam ještě 6 kamene, to není tak těžký. 6 kamene. Šup, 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 6 kamene, 6 šutrů, děkuji vám mnohokrát. A všichni tam běžte pracovat a ty běž lovit, ta, ty běž rybařit. Rybařit? Jo, je to správné slovo. Tady určitě potřebujeme, aby to někdo dokončil, výborně už někdo dokončuje, paráda. Paráda, paráda, paráda. A já myslím, že tyhle ty lidi, kteří teď stavěli, použiju jako lovce. Protože jak říkám, lovci nás budou zásobovat. Jak jídlem, tak kůží, kterou budeme potřebovat, máme už jenom 4 oblečení, což je hodně málo. Budeme potřebovat mnohem víc. Takže paráda. Máme druhý rok, máme akorát v té nejhorší zimě, minus 4 stupně? Mám to, doufám, nastavené v... Ano. Je to Celsia, minus 4 stupně Celsia, to není tak špatné. To byste dokonce ani nemuseli topit, co vy na to? Ale vy jste sraby, vy budete určitě topit. Minus 4, má, jasně, že musí topit. Vtip. Tak zatím ještě tam nic neulovili, tady to je trošku voštěstí, že něco ulovějí. Ale mohli by to aspoň zkusit něco ulovit. Co vy na to? Už něco ulovili? Ne.
neulovil, ale opravdu by to něco chtělo ulovit, aby se měl aspoň nějakou kůži v zásobě a mohli potom začít dělat oblečení. Ale ono tady to je, není to úplně tak důležité, není to důležité jako zdroj potravy, zdroje potravy máme zajištěné. A to byla zima. Jakož hrajeme na 10x rychlost, budeme hrát na 10x rychlost, aby to rychle odsejpalo. Už jste něco ulovili, no výborně, 6 kůže. 6 kůže, to se hodí. Co vy na to? No, pěkně sbíráte. Pěkně sbíráte. Paráda, takže máme jídlo. Mohli bychom opět začít trošku něco stavět, to je, nemáme zimu. Takže bychom asi mohli postavit třeba toho, počkat dále pryč, jdeme pryč rybáře některé. A nějaké sběrače, 5 lidí. 5 lidí uvolníme na stavbu, No, už tady je tolik věcí. Na stavbu, ne, ne, to není potřeba. Tady, tebe. Budíš postaven. Budíš postaven tady. Budíš postaven tady. A je to, jak se jmenuješ, pane, dobře? Taylor, to je ten, co má niť a šije, švec, to není. Prostě týpek, který nám bude dělat oblečení. O můj bože, já jsem blbej. Já vím, že jsi to říkal určitě nedávno to slovo, ale už jsem to zapomněl. Švec dělá boty. Tenhle ten týpek, to je... To je... O můj bože, já jsem tak blbej, snad na tu... No nevadí. Ještě tohle týpka budeme mít. Který nám bude dělat oblečení, to je máme 3 oblečení. To je první věc, kterou musíme udělat a potom další bude... kovář. To je potřeba nástroje a bez nástrojů lidé pracují tak pomalu, až to bolí. OK, takže máme jednoho týpka. Jeden bude pracovat tady. A ještě na tu druhou budovu, kterou jsem chtěl postavit. A to je kovář. Kováře bych mohl dát přímo takhle sem, k cestě. To je pro docela krane, tak ještě mi postavte kováře teda prosím. Buďte tak laskaví. Aby jsme teda ještě měli tohleto. A potom mi došel kámen. Dobře, běžte tady to vykamenovat. Máme nějaké obyvatele, kteří můžou jít pracovat, tak to běžte trošku vykamenovat, potřebujeme nějaký kámen. Všechny nám došel, já jsem právě chtěl říct, až dokončím tu budovu, takže půjdu pokácet nějaké stromy a získat nějaký kámen, ovšem bohužel jsem to nestihl. Už tak nám všechno došlo. Těch železo už tam bude skoro všechno, ovšem to znamená, že mi došlo železo. Tady není žádné železo, tady je nějaké železo. Paráda, máme jídlo, které stále stoupá. Tudíž dám pryč ještě nějaké další sběrače, abych měl další pomocníky. Zatím ještě nepotřebujeme vůbec nic dělat. Co ty na to? A paráda, máme nějaké oblečení, tudíž našem dětem nebude zima. Výborně. Ten kámen, prosím vás, dejte na tohleto. Děkuji mnohokrát. To železo ne. To železo budeme potřebovat na ty nástroje právě. Máme ještě léto. Výborně, máme teprve léto. Což je paráda. Ještě furt potřebujeme 20 kamen a nemáme vůbec žádnej. Máme, ne, to je železo. Dobře, to je železo, beru. Budu toho kamene potřebovat hodně. Tak ho prosím vás hodně přineste. Už, ještě 7 potřebujeme. A potom, musíme to, myslím, také ty dva týpky můžu dát na tu stavbu rovnou teď. Už tam ten kámen každou chvilku bude. Každou chvilku. Poslední 3 kameny. 2 kameny. 1 kámen, no, výborně. To by bylo. Takže jdeme stavět kováře. Tady je kovář v této nabídce. Tady, bam, kovář. Jeden týpek neví, co má dělat, ovšem brzo na to přijde, protože kovárna se mu brzo postaví. A až bude postavená, tak to bude znamenat, že může začít pracovat. A ano, já chci kámen. A chci železo. No, trošku vyčistíme ten les, to za prvé. A za druhé dostanu kámen a železo. Což je to, co já teď potřebuju hodně. Tak chceme trošku vyčistit od kamene a od železa. To je, máme 7 lidí, kteří pracují jako pomocníci. Jídlo nám trošku klesá, ovšem my potom nastavíme, aby všichni mohli, aby všichni zase pracovali na jídle, až přijde zima. Ale teď máme 9 lidí, kteří budou pomocníci, budou nosit kámen a železo. Dřeva máme tím dostatek, to je v pohodě, tím nemusím se o to nějak extra starat. Takže prosím hlavně kámen a železo, aby je to v pořádku. Tunu kamene a železa, já možná aspoň také dva vrátím na
jídlo. To jídlo nám začíná trošku klesat. Což by nebylo úplně ideální, ale zase by to nebylo nic extra strašného, to by se sáklo. A tebe potřebujeme všechny, aby jsme získávali nějakou kůži a mohli dostávat nějaké oblečení. Máme jedna z oblečení, paráda. Ty u tebe nějaké nové oblečení. Ano, můžeme dokonce i vylepšovat. Ano, víte, další dvě nové oblečení tady jsou, které budou se tady vylepšovat, ale víte, potřebovali jsme na to asi lano nebo něco takového, a lano určitě nemáme. Oh. Skoro jsem si nevšiml. Takže. Skoro jsem si nevšiml. Běžte všichni pracovat na jídle zase. Dokončíte to příští rok. Příští rok to dokončíte, musíte opět pracovat na jídle, protože nemáme jídla, máme dost, ale pochopitelně jídle je dobré mít větší počet. Za tohleto léto jsme to udělali hodně, získali jsme dvě budovy a tunu věcí. Výborně. A máme dokonce jednoho volného človíčka, který může pracovat kde chce, i když máme všechny a přitom máme všechny obyvatele pracující na jídle. Paráda. Takže přesom budeme dostávat nějaké suroviny, aby jsme byli trošku spisovní. Nevím, že to je retardovaný, nevadí. Takže vy sbírejte, vy lovte, vy taky sbírejte. Dobře, máme. Okay. Kolik máme oblečení? 11, 13 nástrojů, paráda. Budeme muset začít obchodovat, ale určitě ještě ne teď, jsme rádi, že žijeme. Teď zatím přemýšlím, příští rok by se nám hodili další domy. Ano, hodili by se nám další domy. Naprosto určitě. Škoda, že nemůžu, můžu také ty domy naplánovat. Musím také třeba naplánovat, ne, tady nechci domy. Můžu třeba tady naplánovat takhle domy a dát na nich pauzu. No, to je parádní věc. To jsem určitě věděl a zapomněl. Možná se ptáte, proč to dělám, já to také naplánuju. A až přijde zase léto, tak to necháme jednoduše postavit. Myslím, že já to teď nemůžu dělat cestou, že to nevadí. Bylo by to hustý, kdybych mohl zastavit stavbu cesty. Můžu? Nemůžu, na to nemůžu ani kliknout. Takže když bude mít někdo náladu, tak můžete jednoduše postavit nějakou cestu. Sakra ne, příští rok tam dáme nějaké další domy. 4 bude možná trošku moc, ale no co. Čím víc, tím líp. Máme kámen, máme železo. Všem dřevo nám asi bude trošku chybět, takže příští rok bych taky možná rád postavil nějaký most. Proč tady nemůžu postavit most? Takhle můžu postavit most. Oh. Tak ok, takhle mi tady postavte most. To je taková důležitá věc podle mě, kterou budu chtít teď udělat po vás, a dejme tomu, že jeden dům tady zatím postavíme. A ten most a no uvidíme. Nebudeme třeba tolik rybářů, ani tolik sběračů, jen do toho. Jen do toho, nanosil jsem hezky všechny ten materiál, budeme mít dva stavitele. Výborně, máme tunu jídla. Tunu všeho, třeba mít hodně materiálu. To je paráda. Hodně nástrojů, hodně oblečení, hodně všeho. Začíná to být dobré. Tenhle ten most, tady proto, to je tady další materiál. Dřevo, tady tuna věcí. A tady nechci to dřevo kácet, protože tady máme naše loviče, které pochopitelně potřebují stromy. To je, co ulovíte tady. Tady nic není. Tady je jeden strom a tady určitě zvířata nebudou žít. Paráda. Nebo jeden dům. Chci říct, že postavíme ještě jeden dům. Postavíme ještě jeden dům. S těma dalšíma ještě uvidíme. Každopádně tady ten most ještě musíme postavit. To je taky podle mě taková docela důležitá věc, tady ten most postavit. Protože hned jak to uděláte, tak já vám tady nařídím, abyste získali hromadu materiálu. Ano, máme málo dřeva. Vím o tom. Vím o tom, postavte most. Další dům. Řekl bych, že dále ty domy zatím nechám. Ano. A nyní budu totiž potřebovat hodně lidí, aby pracovali tady. A řekl bych, že budu taky třeba další stockpile. Jenom tak jakože tady. Too big. OK. Stockpile jakože tady, aby to bylo blíž. A potřebuju všechny tyhle ty suroviny, které jsou na tom ostrově, abyste mi je přinesli. Ten máme málo dřeva a větší zásoba všeho se hodí. A jak máme hodně lidí, takové jako mraveneči sem přiběhli, všechno pokácej, vykácej, všechno seberou. Naprosto užitečné.
potřebujeme hodně materiálu, to se musí nechat. A já budu velmi rád, když budu mít hodně materiálu. Ještě možná můžeme dokonce pokročit i kousek sem, tady je taky hodně dřeva. Tady to je, nebylo tolik ani dřeva, ale hodí se to. Ještě máme stále léto dokonce, takže ještě nemusíme se ani starat úplně o nějaké další problémy, takže zatím můžeme krásně pokračovat na tady vysekávání dalších stromů, sbírání kamene a železa. Výborně. Tady máme hodně dřeva, ale ne ještě úplně takové množství, které by mi přišlo dostačující. Velmi rád bych uvítal ještě nějaké další množství, větší množství. Takový 300. 300 dřeva jsou podle mě ideální. Což zatím ještě nemáme. Tak to už asi bude opravdu stačit. OK. A už máme léto, už nemáme. A za chvilku už to bude znamenat, že přijde zima, nebo ne zima, ale podzim. Ale vypadá to, že jídla máme v hodně velké množství. Možná bych mohl udělat, nebo neuděláme 400, uděláme 350. To bude budeme stačit. Máme 50 nástrojů, 50 nástrojů. Udělej 150, budeme to nástroje prodávat. A uděláme ještě jeden dům. Uděláme ještě jeden dům. To si podle mě můžeme dovolit. Postavit ještě jeden dům. Proč sakra ne, to není nic tak špatného. Postavit ještě jeden dům. Uvidíme, jestli bude hned využitej, jestli ne, tak ano, pište, že bude hned využitej. Dobře, postavíme oba dva ty domy. Budou využitý oba dva. Ale materiálu jsme z tohoto ostrova přinesli opravdu hodně. Což se hodí. Což je výborné. Dokonce. Ještě možná jednoho stavitele, aby se to postavilo trošku rychleji. Teď jsme získali dalšího dospělého, který tady bude pracovat. Výborně, víte, okamžitě okupováno. To je, všichni tady chtějí bydlet, to je nádherná vesnice tohleto. Bylo hodně divné, že jsem tady dělal ty mezery. No a co? To tady mezery. Okamžitě okupováno. Paráda. Takže máme tím 10, ještě máme 10 obyvatel, kteří tady budou sbírat suroviny. S nimi ještě nechám. Máme už sice podzim, ale máme jídla, máme tolik, až to bolí. Když jsme postavili 4 další domy, to znamená další 4 rodiny. Tudíž asi budeme potřebovat trošku více jídla. Takže tady máme jaké 3 lidi opět, všichni pracují u hledačů, u sběračů. Ještě máme stále 8 obyvatel. 1, 2, 3, 4. To znamená, že všechny naše budovy, které produkují jídlo, jsou obsazené. A ještě máme další 4 obyvatele, kteří budou neustále tady sbírat pro mě suroviny. Paráda. A máme zimu. Máme zimu, máme tunu jídla. Ne úplně tunu firewoodu, ale to nevadí. Kovář kováří, dřeva má, oblečení máme hodně. Výborně. Vy tady hezky ještě stále budete kát stromy, získávat dřevo, to je super. To je totiž přesně to, co já potřebuju. Výborně, budeme třeba další domy příští rok. Domy by se hodily, to bez pochyby. Když přemýšlím, jestli už není pomalu taky čas udělat nějakou farmu. Uvidíme. Nejsem si úplně jistý. Každopádně máme opravdu hodně věcí. Ještě obchodovat ještě asi ne. Ale nějaká farma by se možná hodila. To by se možná dalo zařídit už také teď, aby jsme byli připraveni. Taková malinká farmička by se tady hodila. Taková přímo tady, taková malá farmička, co by na to? Je, já můžu dělat také velké farmy. Aha, paráda. Ale jelikož hrajeme na střední obtížnost, tak můžeme hned od začátku dělat takové surové, můžeme dělat farmy, tam máme nějaké semínka, tak ještě jdeme dělat brambory. Bude dobré mít aspoň vždycky nějakou zaručenou roční úrodu. Výborně. To se hodí, možná by se hodil další most tady. Málo lidí. Málo lidí, máme teď akorát zimu, máme tady připravenou farmu. To bude podle mě ideální. Naprosto ideální, výborně. Lidi to poměrně blízko tady, blízko všude. Jsem mi docela plný stockpile, nebo storage barn, to tež. Ovšem každopádně, tohle to bude konec dnešního dílu. Já vám všem děkuji, pokud se vám video líbilo, dejte už hlavně počítejte, já se loučím a tím se příště, takže zatím.